Zřejmě nejznámějším prostějovským rodákem je Edmund Husserl. Snad každý zdejší patriot ví, kde stál jeho rodný dům. A právě v jeho blízkosti, na zdi finančního úřadu, odhalil minulý týden sochař Miloš Karásek a primátor města František Jura pamětní desku tohoto světově proslulého filozofa. Edmund Husserl samozřejmě jako významný filozof a zakladatel fenomenologie je naprosto světově uznávanou osobou. Kdykoliv se bavím se svými kamarády a známými ze zahraničí, řeknu Prostějov, tak každý mi řekne Husserl. Jako poznají ho, ví, kde se narodil, a já si myslím, že má smysl to připomenout nejen světu, který o tom dávno ví, ale i místnímu obyvatelstvu. Podoba Edmunda Husserla vychází z oblasti filozofie, kterou postuloval, fenomenologie, což je vlastně obor zabývající se především vztahem sledovaný-sledované. Když jsem uvažoval, jakým způsobem by jsem znázornil tohoto velkého filozofa, tak mi došlo, že když někdo něco sleduje, tak začíná především sám u sebe. Proto vznikla tahle podoba, která pro mě je fenomenologickým portrétem Edmunda Husserla. Jak dlouho vlastně trvala Karáskovi tvorba Husserlovy bysty? Napřed se musel udělat tu podobu doslovnou a potom ji dekomponovat, takže ono to celkem dlouho trvalo, i ten sám nápad dozrával delší dobu, ale celý ten proces trval tak něco přes rok. Socha je z bronzu, teď už je na místě, takže ona se bude sama vyvíjet, to místo si na ně bude zvykat, i ona na to místo bude oxidovat, ve výsledku ta barevnost bude úplně jiná, těším se na to. Ty židovské uličky a to prostředí, kde se Edmund Husserl narodil jako druhý syn židovského obchodníka, bohužel tím časem doznali tohoto stavu, a já si myslím, že je naší povinností, aby jsme v co nejbližší době se snažili uvést toto prostředí do takového stavu, který by připomínal tu dobu, kdy tady ty židovské uličky byly a kdy tady opravdu žili ti naši spoluobčané, významní rodáci. Město proto v minulosti vyhlásilo architektonickou soutěž na novou podobu jižní části centra. Ve vítězném návrhu najdete domy, které se podobají budovám bývalého židovského špalíčku, kašnu, moderní tržnici, upravený kulturní dům i parkovací dům se zahradou na střeše.